Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové, vítám vás na dnešní prezentaci slavnostním otevření projektu Nové Měchlovky 2, což je v podstatě první část velmi rozsáhlého projektu a zřejmě si dozvíte později v současné době hlediska prodejnosti absolutně nejúspěšnějšího v Praze. Nyní bych poprosil o úvodní slovo pana inženýra Pavla Ševčíka. Dobrý den, dámy a pánové, jsem rád, že jsem byl pozván, že zástupci Svazu podnikatelů ve stavnictví byli pozváni na tak významnou a pozitivní událost, jako je otevření velkého bytového komplexu v Dolních Měchovcích. Opravdu je to jedna, řekl, z mála pozitivních zpráv, které v poslední době zaznamenáváme my stavaři. Firma Ekospol je tady na trhu 21 let. Za těch 21 let dokončila více než 42 velkých bytových projektů a uspokojila, udělala radost minimálně 8 000 majitelů, občanům, obyvatelům těchto domů. Takže myslím si, že firma Ekospol svou roli na trhu, svou funkcí je jedním z lídrů tohoto trhu a myslím si, že je to dobře. Vážené dámy, vážení pánové, jsem hrozně rád, že se tady setkáváme při příležitosti otevření, dá se říct, velkého projektu, který připravila společnost Ekospol pro 15. To, co je velmi pozitivní, je, že se dovídáme, že vlastně jak tato etapa, tak i ta následující, která by měla být zhruba za rok otevřená, jsou vlastně v dnešním dní už prodány, což považuji za velký úspěch. To, že firma provede ve velmi kvalitní úrovni byty a tím pádem vlastně se sem nastěhují velmi spokojení lidi a to je základní předpoklad, aby se samozřejmě na 15 stěhovali velmi spokojení lidi, který tady samozřejmě rádi uvidíme. Dobrý den, dámy a pánové. Jestliže se podívám na počet bytů a počet klientů, našich klientů z těchto bytů, tak jsem si to dovolil zaokrouhlit a zhruba 3/4 klientů tady toho projektu má hypotéky u nás, což je prima, fajn. Děkuju za reklamu nízkým úrokovým sazbám na hypotékách, takže ještě jednou ji pozběhu. Chtěl bych poděkovat za pozvání. Pan ředitel je samozřejmě jako výrobce cilářského zboží, já si velice vážím spolupráce, kterou máme s firmou Ekospol. A jako ředitel prodeje a marketingu mě vždycky zaujme i na dnešní pozvánce jedna věta, kterou obdivuju nesmírně, a to je všechny byty vyprodány před dokončením. Mám zkušenosti z projektů na mezinárodní úrovni, marketingových, složitých, které jsou, ale takový success kritérium, to teda... Takže projekt, který jsme nazvali Nové Měchovky, je už, jak pan viceprezident zmínil, 42. velkým developerským projektem, který Ekospol zrealizoval za 21 let, kdy vede český developerský trh. Kvalitní byty za bezkonkurenční ceny. To je otázka optimalizace, kterou dostáváme Ekospol mnohem víc než jakákoliv jiná konkurenční firma. Všichni subdodavatelé, a už je nebudu jmenovat, jsou lídry ve svých oborech. Vybíráme si špičkový produkt, může vzniknout jen za předpokladu, že se spolupracuje se špičkami.